Neseš mi něco? No, asi špatnou zprávu, abys toho neměla málo. Hele, já myslím, že bychom se měli rozejít. Cože? Na začátku to mezi náma bylo moc hezký, ale oba dobře víme, že v poslední době už to moc jako vztah nevypadalo. Já jsem si včera prostě uvědomil, že nemá cenu si lhát. My dva se k sobě nehodíme. Ty se mnou rozcházíš, protože jsem se opila? Ne, já mám bar, já opilý lidi vidím pořád. A co jsem jako teda udělala? Já si nic neuvědomu. Nic si neudělala. Mně prostě jenom došlo, že já už jsem asi na takovýhle životní styl trošku starý. Ty jsi mladá, hezká, chceš se bavit, je úplně v klidu, já to chápu, ale já prostě asi hledám něco jiného. No. Vím, že to může znít divně. No, to teda zní. Jo, já to chápu. Prosím tě, teďka běž, jo? Já jsem myslel, že se rozejdeme v klidu. Ne, na to já jsem moc spontánní a nezodpovědná. Prosím tě, vypadni, jo? Vypadni! Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.